Pokud jsme se rozhodli pro nákup ojetého auta, tak je tam určitě víc možností. Jedna z těch prvních je třeba nákup u dílera značky. Tam určitě získáte auto, který by pravděpodobně mohlo být kvalitní, s tím, že ta cena určitě bude patřit spíš k těm vyšším. Druhou možností je klasický autobazár. Tam si myslím, že ten přístup je standardní. Samozřejmě jsou tam různé výjimky, ale co já jsem měl zkušenost, tak ve většině případů se s nima dalo jednat, mají zájem na tom auto prodat. Je otázka, jestli to vlastně nebo to má jenom v komisním prodeji, ale vždycky jakoby se s nima dá jednat. Jo? Je potřeba to auto si samozřejmě pořádně prohlídnout a vyzkoušet. Pak si myslím, že jakoby taky, co se týče nějakého prodeje, neměly být žádný problémy. Jo? Pokud ten bazar tam jako už stojí dlouhodobě a víte, že tak nějak funguje, tak bych se tam nebál to auto pořídit. Samostatnou kategorií jsou pro mě naše dva největší, nejlepší, no prostě super autobazary, který tady máme už možná skoro od revoluce. Mají tradici, ale moje zkušenosti teda nejsou dobrý. Jo, nelíbí se mi, že vlastně nikdo tam nemá skoro žádnou moc něco rozhodovat. Musíte pořád čekat, pokud chcete něco řešit, než se dostanete prostě k někomu dalšímu, stojí to spoustu času, stane se i to, že vlastně ani ten člověk, ten další, to nemůže rozhodnout a čekáte dál, jo, takže tady ten přístup naprosto neosobní, ten se mi teda vůbec nelíbí a to je jenom jedna z řady těch nevýhod, který já tam shledávám, jo. Samozřejmě nelíbí se mi to, že záměrně matou v tom jejich ceníku třeba na internetu, že uvádějí ceny, které jsou na splátkový prodej, jo, pomalu se nedostanete k ceně auta při nákupu za hotový, takže tohleto taky ve mně nebudí důvěru. Jo, samozřejmě oni jsou ochotní vám slíbit cokoliv, už když se podíváte na jejich reklamy, trošku mi to nejde na rozum, samozřejmě mají nejlepší výkupní cenu a zároveň prodávají nejlevnější auta. Takže tohleto je pro mě nepochopitelný a je to prostě taková propracovaná organizace, která se snaží toho člověka jenom prostě využít. Jo? Buď vás chtějí připravit o peníze, anebo vás chtějí připravit o auto. Ty postupy tam jsou různý, samozřejmě měl jsem zkušenost několikrát, když jsme tam jeli se zákazníky nakupovat auto, když vám vlastně prodávají auto na leasing, první, co udělají, že vám nabídnou nějaký naprosto nevýhodný produkt pro vás, snaží se vás oškubat a samozřejmě pokud budete smlouvat přes možná nějaký další 2 produkty, se dostanete nakonec k něčemu, co je jako trošku únosný, ale to jednání není hezký. To samé při výkupu. Nechají vás tam čekat, vlastně snaží se z vás vymámit slevu, i když prostě máte nějakou cenovku, kterou si představujete, neslyšejí na to, jo, takže zbytečně prostě ztrácíte čas. Tady to se mi prostě nelíbí, jo, nehledě na to, že auto třeba při zkušební jízdě se vám líbí, prodejce je slušnej, seriózní, pak přijdete vlastně do kanceláře, kde se má odehrát vlastně podepsání smlouvy a prostě ta administrativa
a vlastně slečna nebo paní vám tam řekne, že po vás bude chtít další poplatky, jo. Tam jako ty poplatky můžou být různý a jako mě teda nejvíc baví poplatek za umytí a za přípravu auta k prodeji, jo. Tohle to prostě si myslím, že je vrchol. Další věc, slibujou různé záruky, možnost vrácení auta, výměny auta, ale to je samozřejmě taky zajímavý. Tady to vlastně, když chcete využít, tak pak zjistíte, že tím, že jste tím autem odjeli domů a vrátili se, jste už najeli ty kilometry, který vám znemožnějí to auto vrátit, jo. Takže já osobně tady k těm bazarům důvěru nemám, nehledě na to, že zase ten neosobní přístup znamená i to, že vlastně jak neznají vlastně nebo prostě nemají se k tomu zákazníkovi, tak ani ty auta pořádně neznají. Jo? Taky už se mi stalo, že jsme se dotazovali po telefonu mnohokrát, jo, konkrétně na klimatizaci, protože zákazník vyžadoval auto s klimatizací, takže jsme se ptali, jestli klimatizace je funkční. Samozřejmě bylo nám řečeno, že klimatizace funkční je, pak přijedete na jejich pobočku a tam vlastně se dozvíte, že klimatizace nefunguje a prodejce vám řekne, no to bych se divil, že by tady bylo nějaký auto s funkční klimatizací. Jo, tohle všechno už jsem zažil tady v tom. Jinak jejich výhodou je samozřejmě široká nabídka. Jo, tam v podstatě najdete co hledáte, cena z mýho pohledu vyšší než je standard, ale samozřejmě, když auto vykoupějí kvalitní, tak ho kvalitní taky prodávají. Takže nevylučuju, je to jasný, seženete tam i kvalitní auto. Ale druhá věc je ta, že když má někdo na svém autě nějaký problém, třeba řekněme, že se to auto přehřívá po nějakým delším čase nebo i nepravidelně, tak co s ním, že jo? Tak někdo je takovej, že se toho rád zbaví a v těchto případech prostě ten výkup tady v těch bazarech je ideální cesta. Jo, taky jsem viděl auta, které vlastně byly koupený čerstvě tady v těch bazarech a ty auta prostě vařily, jo, po čase. Jo, takže a to bylo krátce po prodeji a ten prodejce se k tomu jako postaví jednoznačně, že jo, oni prostě se s vámi bavit nebudou. Tam mají na všechno předávací protokol a ten musíte číst, jo, protože tam se dočtete, že vlastně to auto je ve strašně špatném stavu, že si všechno máte nechat zkontrolovat a opravit, jo, takže já prostě osobně, jako jezdíme tam, když prostě někdo potřebuje auto, najde si ho tam, tak se jedeme podívat, ale ty zkušenosti prostě ve většině případů dobrý nejsou. Jo? To neříkám, že se třeba nakonec nedohodneme, v uvozovkách teda, auto třeba odvezeme, ale jako já tam prostě spokojený nejsem. Jedna z možností nákupu je taky nákup přímo od majitele. Nákup od majitele si myslím, že je dobrá volba. Samozřejmě je potřeba nejdřív auto najít, pak majitele kontaktovat, určitě se vyptat na všechno, co vás zajímá, co by mohl být problém. Zkuste prostě všechno zjistit telefonicky, než se rozjedete se na auto podívat. Už jenom z kontaktu s tím majitelem si můžete udělat nějaký úsudek, co je to za člověka a jestli s ním nějaká domluva bude nebo ne. Tady ten způsob si myslím, že je cesta, jak se dostat ke slušným autům. Je tam široká nabídka většinou a výhoda je ta, že ten prodávající to auto dobře zná. Samozřejmě pokud bude ochotnej a slušnej, tak vám řekne nějaký negativa, který to auto má a můžete se vlastně podle toho zařídit. Jo?
Je tam další výhoda ta, že s tím člověkem se dá většinou splouvat. Jo? Určitě nechce to auto mít na věky, že jo, když ho prodává, takže buď s váma, nebo s tím, kdo přijde po vás, se určitě o té ceně bavit bude. Takže to je taky dobrá věc tohleto. No, já si myslím, že je to správný způsob nákupu auta nebo místo, kde to auto pořídit. Samozřejmě nevýhoda je ta, že je to vždycky nějaký riziko, jednáte prostě s cizím člověkem, musíte s ním řešit převod, je to i trošku o důvěře a těžko se důvěřuje někomu, koho neznáte. Takže je to trošku i o štěstí. Samozřejmě můžete narazit na někoho, kdo vyloženě vás chce nějakým způsobem podvést, takže je to takový, já nevím, třeba jet někam s penězma rovnou na nákup toho auta. Myslím si, že to tak udělat můžete, ale určitě bych to nehlásil dopředu, že ty peníze rovnou vezu. Jo, ale to jsou krajní případy, myslím si, že tohleto jako se nestává běžně. Takže nebál bych se úplně toho, ale musíte být trošku v obraze, co je potřeba všechno k tomu nákupu, abyste prostě byli vybavení a abyste se nenechali prostě zblbnout tím člověkem, jo? Abyste věděli vy, jak všechno probíhá a co se má vlastně udělat, aby třeba ten převod mohl dobře klapnout. Poslední roky se nám tady taky rozmáhá nákup aut bez vlastně předchozí prohlídky. Jo, je to způsob, kdy vy si to auto najdete na internetu, objednáte si ho a auto k vám přijede domů a je vaše. Jo, samozřejmě tohle pokud probíhá u nových aut, nemám proti tomu vůbec nic, ale tohle si myslím, že je velký riziko. Samozřejmě, pokud ten prodejce by dokázal garantovat to, že to auto pro vás přiveze, pak vlastně vy se s ním můžete svíst a rozhodnete se teprve potom, bez nějakých záloh, tak to bych přivítal a ocenil. Jo? To samozřejmě by bylo super, ale myslím si, že tohle nikdo neudělá, protože by se to za prvý zneužívalo a tomu prodejci by se to nemohlo vyplatit. Jo. Takže já k tomu důvěru nemám, ale ve svém okolí znám lidi, kteří tohleto podstoupili, ať už teda u velké společnosti, anebo u soukromníka. To už vůbec ve mně nezbuzovalo důvěru, ale překvapivě všechno dopadlo tak, jak mělo. Auto se dovezlo, auto se líbilo a řadu let prostě fungovalo tak, jak mělo. Takže zázraky se dějou, ale já prostě tomuhle nefandím. Jo? Chce to auto si vždycky mít možnost prohlídnout, než se k něčemu zavážete. Auto si můžete pořídit u nás tady v České republice anebo v zahraničí. Já teda jsem rozhodně pro nákup v Čechách, protože v případě nějakých potíží, nějakého reklamování nebo nějakého sporu určitě se to bude vždycky s nás řešit. Nákup v zahraničí, já v tom úplně jakoby nevidím výhody. Samozřejmě jezdí se tam primárně kvůli nižší ceně. Můj názor je takový, že buď to má smysl, když tam jedete pro něco, co tady v Čechách vůbec není, a nebo třeba, já nevím, nějaký luxusní auto může tam prostě vycházet jako výrazně levněji, že už se to vyplatí, ale jinak pokud jako se bavíme o nějakých normálních běžných autech, tak si myslím, že když tam nemáte někoho, kdo tam ty auta jakoby pro vás schání nebo nějakého známého někde v bazaru, tak prostě jako když se tam rozjedete, tak těžko tam najdete v bazaru něco, co by bylo nějak výrazně výhodnější, než když si to koupíte tady u nás v Čechách. No, takže já v tomhle prostě ty výhody moc nevidím. Další věc je samozřejmě pro někoho, pro mě třeba určitě, je tam nějaká jazyková bariéra,
Musíte si zajistit, pokud nemáte nějaký převozní čísla, transport toho auta, pak v Unii, že jo, tam nám odpadá nějaký proclívání, ale samozřejmě pokud by to bylo mimo Unii, řekněme třeba i ze zámoří, tak tam samozřejmě ty náklady na ten transport a na to clo prostě budou vysoký. Takže já si myslím, že pokud tu dopravu nebo nákup toho auta třeba z toho USA chcete využít, tak samozřejmě jedině přes nějakou firmu, jakože tady v Čechách určitě jsou, který se tím prodejem vlastně zabývají, dovozem, a zorganizujou to vlastně úplně od začátku až do konce. Jo? Auto vám zlegalizujou tady na české silnice a v podstatě zaplatíte, počkáte a jezdíte. Jo? Nemáte s tím žádný problém. Takže touhle cestou třeba jo, samozřejmě ty americké auta některý třeba tady nemusí být k sehnání, takže pokud tomu fandíte, tak tohle asi špatná cesta nebude. Jestli budete mít nějaký dotaz k tomuhle tématu, tak klidně do komentářů. Pokud se v něčem naše názory rozcházejí, tak klidně můžete taky do komentářů a já rád odepíšu.